Pro naše cestující a pro tu zajímavost té dopravy po Hradci Králové jsme si připravili nový polep, zase ten aktualizovaný polep k těm autobusům, které byly předchozí, což byly Velikonoce, což bylo poděkování v rámci koronaviru. Tak teď máme takovou tu pozvánku na prázdniny, abychom nezapomněli, že se má v létě i odpočívat, relaxovat a že se dá vlastně cestovat po celé České republice.